Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videjka. A můžete tam dát aspoň prosím like, jestli na to koukáte, tak děkuju. Hrám si Pet Simulator X. A poradím vám, nemám žádného čpeta. Napište mi do nějakého videa, prostě třeba do tohle. Napište tam své jméno a pošlu vám nějakého dobrýho peta. Třeba Santu. Jdu se podívat do banky. A ještě vám můžu dát tohle. Jestli tady bude hodně lajků a tady a ještě čunka, pík, gíska. A jestli chcete, tak vám ho dám. To na vaše rozhodnutí. Že stačí jenom jméno a máte to, co je na tom těžkýho, že jo? Tak to můžete zkusit na nějakém videjku a tak by to šlo, no. Jestli vůbec hrajete Roblox, to by mě zajímalo. Jestli ne, tak vám to těžko. Tak vám těžko něco dám. Takže ať se jdeme podívat na naše světy, na moje světy. Máme moc otevřený. Já pošlu něco. Takže kde to je? Kde je jmenovka? Já jsem dobrý youtuber, ale chtěl bych sem dosáhnout rekord. Mr. Beast je taky dobrý. Vám říkají, dejte mu follow, Mr. Beast bude. Protože je to skoro nejlepší. Můžete mi taky něco dát. Můžete mi fakt něco dát, jestli vám to zachce. Ale ne tak, jako třeba ty velký účpety, hodně velký. A teď to můžete. To je to může padnout. Dělá. To docela jede. Já budu pokusit farmit na další jako světy. Jak volat, tak se vám strašně omlouvá. Já to budu ničit hodinu a půl se najíst. Ahoj. Byli jsme tady hodinu.
nezeptám se nikoho, jako hodilo by se to docela. Mi to do indexu a na ničení. Jestli chcete, tak vám to rád dám a pošlu. Strašně rád. Ale nevím vaše jméno v Robloxu. A pošlu vám tam nějaký diamant ještě do toho. A ne tak hodně. Se taky za to utratím. Diamanty. Do pytle. Strašně za to, já utratím za to diamanty a ještě to stojí málo, když vám to fůchnu. Odsud to stojí málo. Jak se hrál na skovku, to je zajímavý. Já vám něco pošlu, když tak. Když budu každý den si kontrolovat moje videa. A jestli na tomhle bude nějaký jméno v komentáři, jestli to vůbec má komentáře. A jestli ne, tak mi to napište jinam. Tak vám toho peta dám nějakýho. A přijde vám to poštou. Vždycky ve 12. Ne, v 1 hodinu. A nebudu stíhat. Já mám ještě školu. Sakramensky. Takže až do 3, nebo tak v půl čtvrtý posílám, a když je sobota a neděle, tak v 1. Jo. Takže bych to jako takhle dal a necháme to, jo. Se peněží. Hardcore pety si nepoužívejte, jsou úplně k ničemu. Vám doručuju. Já jsem strašně slabý, takže bych strašně byl rád, kdybyste mi něco dali. A byl bych hodný, tak bych se vám něco dal. Vím, že v bance mám, ale to mám na posílání. Ještě jsem nějakému youtuberovi taky něco dal. A necháme to být. Jo. Už to bude. Už to je. Koukej, 1, 2, 3. To tady padá ještě taky. Lidi, jestli vám to stačilo, tak se vám řeknu úplně všechno. Že se mají pořád korpeti a tak.
Tak lidi, starec.